dosáhnout potravinové soběstačnosti v komoditách, které umíme vyrábět, kde máme know-how, kde máme dobré výrobní podmínky a využít ten potenciál domácího trhu. A potom v komoditách, kde bych řekl, jsme opravdu světovými lídry, jsme dobří, jako například pivo, slad, chmel, ale spoustu dalších komodit, které tady vyvážíme, tak posílí naše proexportní aktivity. Jsem velice rád, že jsem tady dnes mohl přivítat právě zástupce ředitele České exportní banky, naší pojišťovací společnosti EGAPU, takže máte možnost v průběhu dne i večera se tady s kolegy bavit o těchto možnostech. Dalším cílem je, aby jsme měli pokud možno stejné férové podmínky pro naše výrobce potravin, nejenom pro zemědělce, ale pro výrobce potravin v rámci celé evropské 28. Důležitou prioritou je pro nás bezpečnost potravin, jejich kvalita, práce našich dozorových inspekčních orgánů a samozřejmě i kvalitní výroba přímo u výrobců. Podpora kvalitních domácích výrobců, nejenom těch nejmenších, ale těch středních i velkých firem. A samozřejmě k tomu, abychom tyto věci mohli reflektovat, je otázka našich finančních možností v rámci investičních pobídek pro vás, v rámci toho, co my jako stát můžeme v rámci politiky pro vás udělat a samozřejmě už je zmiňovaná podpora exportu, o které ještě budu hovořit a samozřejmě v neposlední řadě jedno z témat, které je docela důležité, o kterém se v posledních týdnech i hovořilo u nás v České republice mediálně, je problematika plýtvání potravinami v České republice, nejenom u nás, ale i v zahraničí, protože jsou odhady, že zhruba až 30% potravin v rámci celého toho výrobního řetězce až do spotřebitele se proplýtvá. Takže to jsou takové ty základní priority. Když se posuneme dál, tak já si myslím, že i právě v souvislosti s tím summitem, který jsme mohli sledovat jeho závěry v Paříži před zhruba několika týdny, hovoří se hodně o změnách klimatu, o výzvách, které změny klimatu přinesou pro budoucnost. Tak si myslím, že dobré si připomenout nějaké klíčové věci, které se týkají celé Evropy. Tady je zobrazena část mapy Evropy, která je barevně odlišná podle, řekněme, těch rizik, které mohou pro ty státy hrozit v případě právě těch postupných změn klimatu. A když se podíváme na tu, bych řekl, světle zelenou barvu, kde se nachází Česká republika, Polsko, část Německé spolkové republiky, Rakousko, Maďarsko, tak de facto to je oblast, která je se zvyšující se průměrnou teplotou. Je s tím, že nám tady budou zvyšovat i externality v oblasti srážkových úhrnů, s ohledem na rizika eroze půdy, prostě obecně dostupnosti těch klíčových zdrojů pro výrobu základních komodit, tak pořád to bude oblast, která bude zajímavá a bude svým způsobem konkurenční výhodou pro naše zemědělce a potravináře oproti jiným státům, hlavně když vidí to oblast Portugalska, Španělska, Itálie, kde asi ty klimatické změny se projeví daleko zásadněji.